Nudím se, napíšu dát kamarádům. Už jsem jim napsala, za 10 min jsou tu. O 10 minut později. To byla cesta. Ahoj. Ahojky, kde je máš? Koho? Leu Martina Valču, Tobiase, Niky Nikolase. Aha, oni měli taky přijít? Čejí, měli jsme mít do přespávačku. Aha, oky, počkáme na ně. Kaka. Ahoj, jdeme dovnitř. Všichni řekli OK. Jdeme spát, už je večer. OK. Dobrou noc.